Reprezentační přestávka je pryč a znamená to, že je zpátky nejvyšší fotbalová soutěž a s ní 12. kolo, které budeme mapovat společně se Saskabet očima kurzového sázení. Dnes Poprvé je tady fotbalový expert deníku Sport a i CZ Jonáš Bartoš. Jony, ahoj. Ahoj, Kubo, díky za pozvání. No tak já jsem tě lovil poměrně dlouho, protože počítám, že s těmi všemi cestami Kostanaj a Spol máš nejvíc nalítaných kilometrů v téhle sezóně z fotbalových redaktorů, co říkáš? No, je to tak, tak mám pocit, že dál než do Kostané z nás nikdo asi tuhle, minimálně tuhle sezonu nepoletí. No a tak co ty a kurzové sázení, moje obligátní otázka. Tak je to jak na horské dráze, bych řekl. <laughs> má to takhle asi dost lidí, že občas se něco zadaří, vyjde to, pak z toho má člověk o to větší radost, ale o to víc pak, tak dá se říct, nasolí něco dalšího a tam samozřejmě se to zase otočí. Takže uh, osobně se snažím vždycky nějak balancovat v té v lehce kladné bilanci, ale samozřejmě, jak jsem říkal, někdy to, někdy to jde dolů, někdy to jde nahoru, asi jako u každého sázkaře. Tak doufejme, že ta lehce kladná bilance bude i po tomto víkendu. Jdeme na první zápas 12. kola, protože do Sleska na hřiště Karviné přijede Hradec Králové. Půjde o souboj dvou týmů, kdy domácí Karvina sbírá zásadně doma všechny body, venku je na nule, zatímco Hradec Králové to je takový tým někdy ano, někdy ne, ale hlavně. Hodně se mu daří také na Malšovické aréně. Venku to taková sláva není. Co očekáváš od tohohle mače? Očekávám, že moc gólů nepadne, to je jedna věc. Bude to asi vyrovnané utkání už kvůli tomu, co jsi říkal, že Karviná je silná. Když tedy se dá říct, co Karviná jestli je aspoň v něčem silná, tak hmm. silná v domácích zápasech, říkám, silná v vozovkách a proto, proto ty body může urvat před vlastními diváky, naopak Hradec. Uh, tam je zase otázka, jak bude vypadat po reprezentační pauze. Myslím si, že určitě přijede skonzolidovaný, protože to je věc, na které nový trenér Václav Kotal pracoval asi nejvíc během té pauzy, aby, aby se Hradec probral z té, z té letargie a z těch šíleností vzadu, co předváděl v některých zápasech. To, to, byly věci, které jsou trestuhodné na, na úrovni divizí třetí ligy a na tož, na v nejvyšší soutěži. Jak si říkal, tak Hradec se pod Kotalem snaží zlepšit defenzivu. To tež se dá říct asi o Karviné pod Jarábkem, takže když někdo zavítá do Karviné na fotbal, tak myslí, že to bude nuda, nebo naopak budou padat góly? A jak jsem říkal, tentokrát to asi bude opravdu spíš možná v lehké křeči, oba týmy budou opatrné. Byť třeba Hradec má vepředu velmi silné individuality v čele s bývalými reprezentanty Láďou Krejčím a Vaškem Pilařem, kteří samozřejmě za to umí vzít, ale Václav Kotal bude určitě po týmu chtít, aby hlavně šlapal dozadu, takže Obávám se, že teď i v tom promrzlém víkendu, který možná se dá očekávat, byť ty teploty možná během soboty stoupnou zase zpátky k těm, k těm letním úrovním, tak tak se diváci až tolik tím fotbalem nezahřejí. No, tvůj hlavní tip na tenhle zápas je, že padnou maximálně dva góly v kurzu 1,88. To koresponduje zhruba s tím, co jsi říkal. Na druhou stranu ještě se tě musím zeptat za mě, takhle, zase na Karvinou a její sílu má domácí tým docela potenciál směrem dopředu, ať už je to Akiniemi, Memič ze strany a podobně. Myslíš si, že Papalele, který ale v poslední době zase tolik nehraje, myslíš si, že v Karviné je jakýsi, řekněme, spící obr, i když to je asi přehnané slovo? Zase bavíme se tady hodně, <laughs> hodně nad, nadneseně. Určitě to jsou zajímaví hráči už před sezónou. Se hodně mluvilo o tom, že by Karviná mohla být takovým spestřením té, té nejvyšší soutěže, protože ve druhé lize bavila, bavila své fanoušky a, a opravdu hrála zajímavý fotbal. Uh, má potenciál hrát zajímavý fotbal i, i v nejvyšší soutěži. To samé hradec, kde jsem mluvil o těch, o těch největších individualitách uh, směrem nahoře a i ambicích klubů, který po přestěhování na nový stadion samozřejmě touží potom hrát ve vyšších patrech tabulky a třeba i brzy o tu úplně top 6, kam se i předtím pod Miroslavem Koukem dokázal dostat. Ale tady v tom případě to bude hodně hodně sešněrované, protože oba týmy potřebují hlavně body a to. To Bohužel to bývá realita České ligy, že potom trenéři zapomínají na ty ofenzivní pokyny, ofenzivní choutky a, a mužstvo se šměrují hlavně směrem dozadu. Tolik tedy úvodní duel v Karviné, přejdeme podještět. Do Liberce totiž přijede další těžká váha, Viktoria Plzeň tedy Slovan, který před reprezentační pauzou poměrně nešťastně doma prohrál se Sláví. Na druhé straně Viktoria Plzeň, která dýchá na záda v tabulce oběma pražským S, ale co si budeme povídat, a tyto to Jony určitě potvrdíš, Viktorka je prostě silnější doma. to, to rozhodně, ale na druhou stranu v této sezóně už zlepšila pod Miroslavem Koupkem i ty, i ty zápasy venku a, a sbírá body. Udělala tam rekordní šňůru, 12 výher po sobě, včetně, včetně evropských pohárů a, a domácího molkapu, takže tohle to jsou úctyhodná čísla a myslím, že pojede s velkou dávkou sebe i, i, do Liberce a tady zase čekám zajímavý fotbal a, a s tím, že tentokrát si myslím, že Plzeň to, to na severuček zvládne. Myslíš si, že Liberec, byť teda tam byla reprezentační přestávka, že na něj dolehne ta prohra se Sláví, která i kvůli té, já to řeknu, možná vymyšlené přísné penaltě, i kvůli tomu golu za se v závěru asi byla krutá. Určitě tam Liberečtí toho museli strašně těžko vydýchávat, protože předvedli velmi zajímavý výkon. Vést 2-0 proti slávy. To, to se nepovede jen tak a, a měli to perfektně rozehrané a těmi různými s chorami okolností, které Liberci rozhodně nepřáli, tak, tak o ten zápas přišli. Na druhou stranu ta reprezentační pauza trvala nějakých 14 dní skoro, kdy už je ta nálada v týmu určitě úplně jiná. A jak víme, tak zápasy po reper pauze bývají všeobecně ošidné a těžko, těžko typovatelné, takže tady si myslím, že liberečtí už ten zápas se sláví tolik v hlavě mít nebudou, jako kdyby se do něj šlo hned týden, týden po slávě. Čím to podle tebe je, že za prvé pod koupkem Plzeň v ofenzivě, to je prostě nebe a dudy oproti tomu trápení při konci angažma Michala Bílka. Na druhé straně Liberec, který, ať se na to díváme, jak chceme, má zejména v těch posledních kolech jednu z nejhorších obran ligy. No, je to uh, další příběh, možná trošku s čem spodobný hradci, kdy, kdy ty ambice týmu jsou vysoké, ale ale ta, ty obrany, který, od kterých se ten, ten, ta hra mužstva vždycky odvíjí, tak nefungují. Liberec s tím má pod trenerem Kozlem delší dobu problémy, má tam i nějaké zraněné hráče, které samozřejmě tomu vůbec nenahrávají. Takže i, i proto tady si myslím, že zase v Plzeň dostane velký prostor k tomu, aby, aby střílela góly, protože vepředu má hráče jak jednak ve velké formě, tak jednak v obrovské kvalitě, které budou Liberečtí čelit velmi těžko. Ano, tvůj tip na tento zápas je, že oba celky dají alespoň jeden gól v kurzu 1,69, takže zápas pro Tuptu a Durosinmiho. <laughs> <laughs> Když to tak vezmeme, nebo nebo třeba pro Matěje Vidru, nebo třeba pro Christiana my na obou stranách je hodně hráčů, kteří jsou schopni se prosadit a, a, a dávat góly. Takže já do Liberce jedu a na ten zápas se velmi těším, protože si myslím, že tady by naopak fanoušci mohli vidět opravdu zajímavé a možná i vyrovnané utkání s hodně brankami. Mm. Tolik tedy, Liberec Plzeň. Teď ale přejdeme do Pardubic. Nejedná se však o dostihy, ale o fotbalovou nejvyšší soutěž a do Pardubic zavítá Sigma Olomouc. Půjde o souboj dvou týmů, kdy domácí už hodně dlouho nevyhráli. Naopak Sigma po dvou nezdarech doma přejela 4-0 mladou Boleslav, což se nečekalo. A Sigma zatím na mě začíná působit jako takový velmi nečitelný tým v této sezóně, souhlasíš? Určitě. Na jednu stranu je třeba Sigmu pochválit, protože oproti minulé sezóně si myslím, že ta, ta hra vypadá mnohem lépe. Navíc hraje je bez Mojmíra Chytila, taky, který, který přestoupil do slávy a byl to její klíčový hráč. Ale i tak se uh, trenérovi Jilkovi podařilo najít uh, nějakou zajímavou sestavu, zajímavé herní schéma a uh, Lomouc uh, atakuje ty přední příčky. Na druhou stranu pak přijde zápas, kdy dostane doma trojku s baníkem, což je podle mě i vzhledem k té rivalitě obou, obou měst a obou soupeřů těžko akceptovatelné, jak pro provedení klubu, tak pro fanoušky. A teď samozřejmě v Pardubicích musí zabrat, ale jak si říkal ty, je to, je to mužstvo, které je opravdu schopné ztratit proti Leckomu. Tady půjdou do zápasu jako favorit, ale já bych byl právě vzhledem k těm výkyvům, které Olomouc je schopná dělat, velmi opatrný. Ano, Pardubice poslední ligový zápas vyhráli začátkem září ku podivu venku v Teplicích, 1-0. Rovnou to řekněme, tvůj tip na tenhle zápas je výhra právě domácích pardubických fotbalistů 2,95, takže kurz docela zajímavý, čili věříš tomu, že Radoslav Kováč konečně zase se bude radovat výhry? Radoslav Kováč musí, jako protože už Uh, samozřejmě poslouchá neustále chválu na to, jaký hraje fotbal s Pardubicemi i v minulé sezóně, se dokázal zachránit, aniž by právě úplně zavřel ten tým a, a, a hrál jenom za ňoura, jak to, to bývá v jiných případech, což je nejenom mně určitě je velmi sympatické. Na druhou stranu fotbal se hraje na body a, a byť má ten Kováč malý tým, byť všichni chápou, že, že, to není tým na to, aby, aby hrál třeba někde v horní polovině tabulky, tak zase ten potenciál je větší, než každé kolo dostávat na zadek. Když to řeknu, v Plzni dostali šestku a bylo to opravdu odevzdaný výkon, to se mi jako, mě hodně zklamali, musím říct. Uh, takže uh, je na čase, aby se Pardubice zvedly a já, já věřím, že právě ten kurz je třeba zajímavý na to, aby, aby lidé zkusili věřit Pardubicím, že to ten Kováč tentokrát zlomí a potěší své fanoušky. Když jsem viděl ten zápas, tak hned první jméno, které mi vytanulo na mysli, Krištof Daněk. Uh -huh. Protože on má samozřejmě olomouckou minulost. Myslíš si, že tohle může být přesně zápas pro něj? Uh, bude určitě hodně namotivovaný. Uh, jestli mě Pardubice jako tým v Plzni zklamali, kde jsem je viděl naživo, tak zase naopak Krištof Daněk mě velmi příjemně překvapil, protože i o tom mluvil trenér Kováč, že to byl jediný, jediný jeho jeho hráč na place, který se snažil něco dělat s tím zápasem. Byl aktivní dopředu, jeden gol dal, první prakticky taky, takže, takže opravdu velmi dobrý výkon a myslím si, že Olomouc velmi dobře ví o tom, jaké on má schopnosti a on bude namotivovaný se, se ukázat a určitě od něj můžeme čekat nějaké zajímavé kousky. Uvidíme tedy, jestli tvůj odvážný tip na výhru Pardubic vyjde. Teď ale přejdeme na chvost tabulky do Zlína, totiž přijede Mladá Boleslav. Jak už bylo řečeno, šefci nadále zůstávají v úplném suterénu nejvyšší soutěže Boleslav. Asi úplně nešla, dobře naladěná do prepauzy, už jsme to zmiňovali, tu vysokou porážku v Olomouci. Na druhou stranu, takhle když se na to podíváme na první dobrou, tak je to pořád nemastný, neslaný Zlín versus ofenzivně laděná Bolka. Tak věříš tady hostům? Na jednu stranu ano, papírově by to měl být jasný zápas. Zlín si koleduje každé kolo víc a víc, opadá do, druh do druhé ligy. I tím, jaké výkony předvádí. Pavel Vrba je až, až někdy opravdu bezradný z toho, co, co jeho hráče předvádí, a on těžko s tím materiálem, který tam na některých postech má, může opravdu dělat nějaké, nějaké zázraky. Na druhou stranu doma Zlín může být konzolidovanější, může být důrazný, hrát opravdu prostě zezadu, což Boleslavi nemusí vyhovovat. Která zase má hráče spíše takové breakové, uh, Vasilkušej jedno jméno, to je přesně hráč, který potřebuje prostor a, a jít do tahu a tomu Zlínčtí určitě nedopřejí. Takže já bych to zase úplně jasně tady ve prospěch toho papírového favorita neviděl. Musíme říct, že stále by měl být mimo, na straně Zlína Stanislav dostal, mm. i když v poslední době se zvedl i Rakovan. Ale na druhé straně právě uh, Mladé Boleslav bude chybět vykartovaný uh, karafiát. A to byl jednoznačně lídr defenzivní řady vedle Marka Suchého. Může to být taky určité pojítko k té tvojí sázce, protože ty sázíš, že první gól dají domácí, v kurzu 2,27. Tak může to být jedna z věcí, že samozřejmě ta obrana Boleslavy je zvyklá nastupovat v nějakém služení. Karafeját se Suchým jsou oba velmi zkušení playeři, kteří jsou na sebe zvyklí a, a celý tým vychází se souhry těchto dvou, ať, ať hrajou ve trojce nebo případně ve čtyřobráncové linii. Takže ztráta takže to je. Může to být právě třeba pak při nějakých standardních situacích nebo při věcech, kdy, kde se tam z lín může, může dostávat spíš v ohejnělých možnostech, ale myslím si, že právě i kvůli té jedné z absencí klíčových hráčů, tak nějaké okénko tam vzadu Boleslav mít může a Zlín třeba jako první udeří, byť si nemyslím, že ten zápas úplně vyhraje. Myslíš si, že kdyby Boleslav třeba zapracoval právě na té defenzivě, tak je to třeba i pohárový adept v téhle sezóně? No těžko říct, já jako Boleslav je Tým na, na papíře je vždycky takový, nebo dlouhá léta takový, že by do té šestky měl patřit, ale přijde mi někdy ten klub takový spící trochu, že, že je spokojený s tím, že občas vyhraje, občas prohraje, jednou dostane čtyřku, pak zase třeba vyhraje rozdílem 4-5 gólů, a, ale to samozřejmě nestačí na to, aby, aby ten manšaft trápil. Uh, už vůbec ne TOP3, ale uh, jsou tam podle mě týmy, které jsou ve větší formě než BOLKA. Byť ten potenciál tam samozřejmě je, ale pořád pořád to tam nevidím v tom klubu. Takové jako hmm. se pětí s tím, aby opravdu opravdu šli, šli za tím, že ano, chceme, chceme jít uh, atakovat třeba tu TOP4 nebo TOP6 aspoň. Ze Zlína se vydejme do ráje. Na Slávy totiž přijede Slovácko. Uh, Tohle je velmi zajímavý match, už jenom kvůli tomu, že když se podíváme na čísla, tak posledních sedm utkání na slávy těchto dvou soupeřů uh, skóre Slovácka 1 k 21. Slovácko prostě v Edenu hrát neumí. Změní se něco? Uh, nemyslím si, že se. <laughs> to to, jako to skore, když to takhle řekneš, to je opravdu uh, šílený a. Martin Svědík to asi musí mít v hlavě, umí počítat, on je trenér známý tím, který chce, chce mít absolutní přípravu na ten zápas, mužstvo nachystat co nejlépe a tohle samozřejmě musí, musí drtit. Jenom to ukazuje, jak Slávia je doma silná, To je samozřejmě extrém, ale ono, kdybychom spočetli skore jiných celků, jak si vedou v tak tak mnohokrát to bude třeba i lehce podobné, protože Slávia doma opravdu, když se rozjede, tak to je monstrum. A tady si myslím, že, že to asi nebude o čem, že, že Slávie. Byť Slovácko samozřejmě patří k těm lepším týmům, uh, oni hráli poháry, mají tam zase zkušené zajímavé borce, které mám rád i osobně, některé znám a jsou to, jsou to fajn, fajn uh, kluci. Tak uh, tady si myslím, že opravdu na Slávě to bude mít strašně těžké a že, že Slávě z to pohlídá. Na druhou stranu, uh, Slovácko, tím jak má asi starší kádr, tak uh, ty reprezentační pauzy předpokládám, že jim spíš půjdou k duhu. Svědík může pořádně svůj tým na slávy připravit a Trpišovský se netají tím, že reprezentační pauzy moc nemusí, hmm. takže ani toho se neobáváš? To je samozřejmě pravda. Obecně jako pro ty týmy, kterým odjede hodně reprezentantů, tak můžou mít problémy to včas dát dohromady a, dokupy a nastavit se na ten zápas. Ale tady hraje Slavia doma a toto to podle mě je mnohem víc, než to, že někteří hráči nepřijedou úplně čerství a těch hráčů je tam tolik a, a trenér Tepišovský má tolik možností, že zjistí jak na tom, kdo je a zase ta, ta intenzita Slavie a rychlost hry nemusí vyhovovat tolik tomu staršímu kádru, které má Slovácko a, a tohle to podle mě rozhodne mnohem víc, než že se hraje po reperpause tvůj hlavní tip na zápas je, že Mojmír chytil, tedy útočník Slávy dá gol v kurzu 2,10, čili je potřeba říct, že je nutné, aby chytil nastoupil v základu, aby ta sázka mohla být zelená, nebo aby vůbec jako došla, jak se říká. Je pro tebe teď momentálně Mojmír chytil útočníkem číslo jedna ve a těch útočníků číslo jedna ve Slávě už bylo za, za poslední <laughs> rok třeba, nebo když už vezmeme od no, v chvíle Michála Krmenčíka třeba, který měl být útočníkem číslo jedna, po dvou, třech zápasech už jim nebyl a pak uh, končil to angažmá na tribuně a těchto těch hráčů opravdu je víc. Ale v současné chvíli si myslím, že, že Mojmír chytil je opravdu tím, tím hlavním mužem do ofenzivy. Uh, po té reprepauze přijde ve velké chuti, protože samozřejmě ho musí žrát to, to zbytečné, zbytečné vyloučení v, v Albánii, které uškodilo reprezentaci, takže to bude chtít odčinit. A on se v předešlých dvou zápasech slávie vždy prosadil ať golově nebo asistencemi. A tohle si myslím, že bude chtít trenér Tepišovský využít. A myslím si, že moj ten zápas začne a, a může udeřit. Pojďme tedy od Mojmíra chytila dál, a to. Nemoc výrazně, protože se přesuneme na Spartu, kam přijedou České Budějovice. Tedy líder tabulky versus tým, kterému možná trošku podvědomě přejeme, protože samozřejmě je tam Podry. Podry, uh, zdravíme tě. Uh, ahoj. <laughs> Nicméně České Budějovice potom tom opravdu v velmi, velmi špatném startu do sezóny se postupnými kručky zvedají. Uh, myslíš si, že vůbec jako mají na to v kurzu třeba 16 uh, spartu vyplnit? Mm, ne, to je podobný případ, možná ještě uh, víc, uh, ať mi v úvičky odpustí to slovo beznadějný případ uh, než, než Slovácko na Slávii. Může se stát samozřejmě lecos. Pamatuju si zápas, který kdy jsem byl se podívat na letné teda ne, ne pracovně, ale spíš se zvědavostí, jak ten zápas bude vypadat. Na zápas, kdy Budějovice pod Davidem Horejšem hráli na Spartě 3-3 a, a byl to krásný zápas pro samozřejmě s výborným bodem pro, pro Budějovice. Ale v současné chvíli Sparta je opravdu ve velmi dobré kondici, ve velmi dobré pohodě, zase zvlášť doma na letné. Má být opět vyprodaný stadion, který, který požené letenské a se to bude mít enormně těžké, takže uh, byť třeba uh, by to mohlo být zajímavé, kdyby kdyby Spartu připravili obory, tak tady si myslím, že to překvapení asi ne, ne, nebude uh, na, na řadě tohoto kola. No každopádně tvůj typ je velmi zajímavý a jsem zvědavý, co mi k němu řekneš, protože uh, ty sázíš nebo vsadil bys v kurzu pět celých rovných, že hosté z Českých Budějovic dají první gol zápasu. Proč? <laughs> tak samozřejmě musí je to typování a sázení z také hra, takže prosím fanoušky a diváky, posluchači, aby to brali trošku s rezervou. ale... No, to je bez rezervy, to je, jako všichni víme, že když jako se prohraje, tak za to může Bartoš. <laughs> Takže přesně nerad bych, aby pak mi to někdo vyčítal. Na druhou stranu si myslím, že Sparta do toho zápasu může přijít trošku méně skoncentrovaná, může tam být nějaký rychlý break, a, nebo zase standardka, něco podobného, neočekávaného a, a Budějovice mohou využít nějakého rychlého kontru, na to, hráče na to bepředu mají taky velmi zajímavé. Musa, Ali, Skalák a další, takže tam samozřejmě jsou hráči, kteří můžou udeřit a proč neskusit takovýhle vysoký kurz s tím, že tě Budějovice šokují rychlým vedením a pak samozřejmě, jak jsem o tom mluvil před chvílí, tak si myslím, že ta síla Sparty je taková, aby pak i ten zápas dokázala otočit, ale i mě by to jako diváka, když na to budu koukat, tak bavilo, aby, aby Sparta ztrácela a musela dotahovat, protože by to tomu zápasu samozřejmě samotnému pak hodně pomohlo. Dobrá, tolik tedy Sparta a Budějovice, teď ale kousek severněji Teplice versus Baník Ostrava. Tady je zajímavé, že Skláři, ku podivu, kdo by to čekal, mají zatím více bodů z venkovních zápasů než ze Stínadel, kam ale si v poslední době hojně hledají cestu fanoušci. Baník zase, jakmile vyjede za vrata Ostravy, tak to začíná drhnout. Co s tím? No, Předně musím pochválit Baník, že se hodně zvedá a začíná po delší době naplňovat nějaký potenciál, který v klubu je a samozřejmě ty ohromná očekávání fanoušků i, i vedení klubu, takže tady pro Baník palec nahoru. Ale samozřejmě na musíme na druhé straně vidět ty Teplice, které doma dokáží zatápět favoritům a silnějším soupeřům, prohrála tam Plzeň. Stávě a taky se trápila, takže to jsou, to jsou, zápasy, které ukázaly, že Teplice doma umí a tady si myslím, že zase budou skonzolidované a to, to baník samozřejmě bude mít složité se prosadit a, a bych si, že to nebude zase úplně moc hezký zápas a bude, budou rozhodovat jeden, dva góly a jak, jak řekneš pak můj tip, tak to třeba může právě být nějaká plichta. Ano, tvůj typ je remíza, jak už si řekl, kurzu 3,75. Já bych se tady pozastavil na takovým mikropříběhem. Všichni opěvují v poslední době Abduláhyho tanka z baníků. Na druhé straně mohl být taky africký klenot, Abduláh ale nedostával prostor pod Zdenkem Frtělou. Co si o tom myslíš? No, tak tam jsou nějaké věci asi mimo fotbal u Ninga, že taky myslím, že trenér Frtěla prohlásil, že neví, co přes, přesně hráči je, že chvíli je zraněný, chvíli není. Takže je otázka teď, jak, jak, on dokáže fungovat v tom teplickém tréninkovém procesu. A on bez zesporu fotbalista je, je výborný, má, má ohromný potenciál pro to, aby, aby, v Teplicích hrál s Filou. My přišli jako uh, výborná dvojka, která se dokáže doplnit Fila, spíš hráč tady k bráně, větší, robustnější s tím, že má i výborné zakončení. Ning zase takový diblí, který může, může pobíhat okolo něj a, a vypadalo to velmi zajímavě. Třeba právě první kolo proti Plzni se mi hodně líbily. Takže je to škoda pro Teplice samozřejmě, že takovýhle hráč nehraje a, a nepomůže. Ta remíza, sázíš třeba na to, že baník by měl být přece jen fotbalovější, ale stínadla, která nechci říct úplně praskají ve švech, ale najednou tam chodí spousta lidí, hmm. takže by skláře mohli pouzbudit vodu. No, jsem jsem zvědavý, kolik přijde přijde lidí na baních, protože samozřejmě v Teplicích byly ty největší největší české týmy, tak to se i taky částečně podepsalo hmm. na těch vysokých návštěvách Byť jako klubou dolů předtím, jak teď Teplice se snaží s fanoušky pracovat a lákat je na stadion, což je super slouží to jako vzor těm menším klubům v Čechách, které by se mohly opravdu od Teplic učit, jak se, jak se dělá marketing a další věci pro to, aby, aby se plnil stadion. Takže tohle to určitě bude hrát pro domácí kteří zase si myslím, že budou spíše hrát z zataženého bloku. Trenér Frťala je i takový, že že nechce po hráčích, aby příliš vymýšleli, ale aby spíše dbali na tu zodpovědnost a defenzivní stránku, která je v Teplicích poměrně na, na vysoké úrovni teď pod Frťalou. Takže, jak jsem říkal, Baník to bude mít složité, bude si možná, nebo ne možná, ale téměř jistě aktivnější v tom zápase, ale pořád si nemyslím, že se tam prosadí tak, aby si odvezl tři body. Takže uvidíme, zda se bude v Teplicích skutečně plichtit. Teď už poslední zápas 12. kola nejvyšší fotbalové soutěže. V Jablonci se potkají dva týmy, které vyznávají zelenou a bílou, tedy domácí Jablonec a Bohemians. Dva týmy, které se trápí v koncovce, možná trochu překvapivě, oba patří k nejhůře střílejícím týmům celé ligy. Jablonec ale má za sebou konečně takovou tu výhru bohemka se zase hledá. Když jsem koukal na tenhle zápas, úplně ve mně neevokoval, že by to mělo být trhák kola. Co říkáš? No, taky bych asi přepustil jiné zápasy upřímně, než než možná řežbu v Jablonci, ale třeba budu milé překvapen, protože Jabonec se v posledních kolech zvedá, začíná být zajímavější a zajímavější předu má kapitána Chramostu a další zajímavé útočníky, mladé, mladé, hráče, kteří můžou jít nahoru. A opravdu třeba v Plzni, kde jsem je viděl na tak mě, mě dnes příjemně překvapil, že se snažil hrát velmi aktivně a, a, a zajímavě dopředu, šel, šel do vedení a podobně. Takže to, to může, jestli pokud zopakují takový defenzivní výkon i, i proti Bohemce, tak si myslím, že to Bohemka bude mít velmi těžké a naopak Bohemka se v téhle sezóně dost trápí od té pohárové euforie, která zavládla, zavládla v dělíčku na začátku sezony, když šli po dlouhých letech do, do předkol v Evropě, tak přišlo vystřízlivění, nějaká zranění a, a Bohemka má problémy, takže tady proti Jablonci to bude mít hodně složité. Zmínil si Chramostu na hrotu Jablonce, ale on je tam ještě jeden takový mladý, zajímavý, dravý útočník Krulich, Jméno, které až tak v Česku neznáme, co bys řekl o něm. Já jsem o něj o něm shodou okolností psal nedávno, takže jsem zjišťoval nějaké podrobnosti a je to, je to od odchovanec z kde prošel akademii, pak se zkoušel prosadit v Itálii, kde nedostal takové vytížení. I, i směrem pak do dospělého fotbalu, že tam prošel těmi zase těma mládežnickými kategoriemi od, od 16 do 18 let a teď si ho stáhl Miroslav Pelta že věří. Že, že v tom hráči je potenciál a že, že dokáže ten potenciál zúročit a uh, je to možná s ním trošku složitější povahově, on má trošku, dá se říct, to, i jsem to psal právě, takovou nečeskou povahu, kdy, mm. kdy má velké sebevědomí a říká se o něm, že uh, není úplně týmový hráč, ale který útočník, který dobrý útočník týmovým hráčem je, útočník musí být sobec, takže v tomhletom zase to má výhodu a myslím si, že teď teď se rozjel i, i na, ve, na, na reprezentační 19. Kam se dostal poprvé v nominaci, tak tak hrál velmi dobře a, a může může jablonci. Uh, ukázat, uh, že třeba, že si podepsal víceletou smlouvu, tak ho ještě Jablonec může dál speněžit a já se na něj těším a budu ho určitě sledovat v dalších týdnech. Tůj typ je asi podle toho, jak mluvíš, dle očekávání výhra domácích v kurzu 2,26, takže ta mizerie Bohemky se prohloubí. No, jako nemám nic proti Bohemce a jestli mi ten klub je mnohdy sympatický, tak uh, teď opravdu se mi v téhle sezóně nelíbí a uh, třeba se po pauze zase, zase zvednou, ale teď si myslím, že v Javlenci to budou mít těžké a, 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 tady, bych, tady bych dával jedničku a s tím, že Bohemka se bude probírat až v dalších zápasech. Máme za sebou tedy kompletních 8 zápasů 12. kola nejvyšší fotbalové soutěže, ale samozřejmě tradičně na závěr, Jony, kdybys měl vybrat jeden typ z těch, které pomyslně leží před námi, že bys za to dal barák, možná i ženu, možná i všechny pozemky a auto, tak který typ by to byl? Tak takovýhle risker zase nejsem. Možná, možná bych tipnul to, že my v okresním přeboru, přeboru, za Sušici B porazíme nezamyslit se v, v takovém místním derby. No pozor, tak to, bych, to, je, to je zápas víkendu. To bych možná doporučil v neděli panuškům, co pojedou na Šumavu, ať se přijdou, přijdou, podívat. To může, může být zajímavé. Ano, ty možná nastoupíš na křídle. Je to, je to možné, že, že se dostanu do sestavy. Uvidíme, jestli dostanu důvěru trenéra. Ale teď, teď vážně, uh, možná bych dal hodně na to, že se trefí můj Mír chytil, třeba protože tam tam leží vysoký kurz a podle mě on nastoupí a, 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 a goladá. Super, tolik tedy. 12. kolo, nejvyšší fotbalové soutěže v kurzu. Já děkuji Jonášovi, že si poprvé našel čas a zavítal do našeho pořadu. Já díky za pozvání a věřím, že tady nejsem naposled. V to doufám také. Dámy a pánové, mějte se fajn a hlavně, ať se vám zelenají tikety. <zvík>